absolutní vítěz tohto ročního kola soutěže firma roku rovné příležitosti je firma Týmová Czech Republic. Máme paní Martinu Svátovou, ředitelku odměňování zaměstnaneckých výhod a plánování lidských zdrojů. Týmová mnohorodí neskutočné množstvo. Kam ještě se to dá ťahat? Kam teda ještě v budoucnosti se budou uberat naše další kroky ohledně podpory rovní příležitosti a diverzity vo firmě? Děkuji, já děkuji samozřejmě za to ocenění. Já když jsem stala zde, že tak jsem úplně kdyby rozklapala, jsem začala mu bušet šílené srdce. Takže my samozřejmě jako firma těch ocenění nějakou zkušenost máme, nicméně tohle to je takový pro nás zajímavější v tom, že to je taková, řekla bych, pestrá škála vůbec aktivit, které jsou založeny nejenom na té mravenčí HR práci, ale i na práci s manažery. My v podstatě jeden z těch takových velkých cílů, který bych řekla, že je takový možná i těžší dosáhnout, protože to je právě o těch manažerech. Je v podstatě do roku 2015 výše počet žen v manažerských řídících funkcích, takových těch vyšších manažerských funkcích především, což je i takový cíl naší mateřské společnosti v Německu. Takže to je určitě jedna z těch oblastí, kterým se budeme věnovat. A dál samozřejmě pokračovat v tom, co děláme nyní. To znamená, ať už jsou to oblasti návratu matek z mateřských dovolených a jejich začlenění na zprávy do firmy, nebo jsou to práce s handicapovanými a v podstatě zvyšování toho počtu. Jsou to všechno věci, o kterých právě tady mluvila i paní Vera. Je to samozřejmě, jsou to různé inspirace, která dostáváme od zaměstnanců, od zaměstnanců na mateřské, na rodičovské. Máme různé inspirace i od otců, samozřejmě, co oni by si představovali pro nějaké sladění rodinného a pracovního života. Takže těch aktivit je mnoho, samozřejmě musíme prioritizovat. Myslím, že to je inspirace možná i pro ostatní firmy, takže abych ještě jednou poděkovala, pokud má někdo zájem o nějaké sdílené zkušenosti, tak budeme určitě rádi, když se vám přijdete podívat. Týmová problematice rovných příležitostí přistupuje komplexně. Od minulé účasti navíc došlo ve firmě ke zvýšení počtu žen v řídících pozicích. Týmová také ještě více než v minulosti podporuje flexibilní pracovní uspořádání, nabízí propracovaný program managementu mateřské a rodičovské dovolené a v oblasti rovných příležitostí žen a mužů pracuje koncepčně a strategicky.